Tak dám slovo tady pana Fričera Petra. Dobrý den, chtěl bych vám promluvit, jako, jak se tady pán ptal, jestli z vás někdo krade nebo ne. Jo, v dnešní době nekrade, jako. Za to se člověk stydět nemusí, jako. Gor v dnešní době. Já jsem teď ukradl. Už od děcka. Za to se já nestydím, jako. Proč? Prostě holk, když tomu není člověk vedený a vidí to, tak by se měl stydět. Co tady tato vláda pro nás dělá, jako? Víte dobře, já nepocházím jako z Vítkova, než rodá Vítková, ale znám tady. Já nebudu říkat Romové, já říkám Cigány, jako, protože pro mě jste odjakživa Cigáni, jako nevím proč, jestli se za to stydíte, nebo co, že jste udělali z toho Romové, jako. Ale pocházím z Moravského Berouna, tam je většina Cigánů. A vyrůstal jsem s nima od malička a teď se za ně nestydím, jako. A stranice jich teď nebudu. A ty, co tady všechny znám, proč bych nepřišel, jako? Mám se za vás stydět, proč? Vy se stydíte za mě? Ublížil jsem tady někomu z vás? Vy jste mi tež zaublížili, tak proč bych se měl za vás stydět, jako? A že tam nějaká horda, co se chce vybít, jako, a dělá tady problémy, tak tím se mám přidat, pro z jakého důvodu? A to, že vám nikdo nechce dát práci, tak my byli jsme na to samé, jako. Já mám třeba dvě práce, ale takovým stylem, že mě tam nechal 2-3 měsíce, pak mě vykopne, jako, a furt dokola. On se za to musíme být, a jak se za to nebudeme být, takže sami za náma nikdo nepřijde. To je vše, co jsem chtěl říct. Děkuji vám. A já vám chci ještě říct, jako Cigáni a Romové, my, když se potkáme, my si neříkáme ahoj Cigáne, ale my si říkáme, když se neznáme, tak si řekneme ahoj Roma. To je od nepaměti. Kdekoliv ve světě, kde jsem byl, tak jsem spotkal naše lidi a vždycky jsem mu řekl ahoj Roma, protože jsem ho neznal po méně. Ale kdybych mu řekl ahoj Cigáne, tak by mě prašil něčím. Máme i romskou vlajku od 71. roku a my jsme Romové. Máme i romskou, naši romskou vlajku, jo, která je uzákoněna a podporovaná v OSN.